Znamená tady žlutá, stoupěte si v postově. Jak vás budu číst, jo? Šránc, Ouso, Talověrov, Santos, Jurásek. Couvni dolů. Tak. Pojď, pojď! Dobře, ty jedna. Oči, dostáněte si trošku, jste nalepený. Tak dobře, Muzi, tady, tak. Dobře, já. Tak. Hej! Rozehraj, 6-4. Pojďte, hoši, dáme bodníky nějaký. Hej, klik. Vem to na sebe, Božo, dobře. Žlutá, žlutá. 6-4, žlutá, pojď. Make a set. Baka. Jedu. Find the timing. Dobrý, buďte dál. You want to pass. Jo. Dobře. Ne, 6-4, tohle neplatí. Odraží. 6-4. Oši, vy jste fakt dřeva, vole. Modrá. Oši, to není normální. Easy. 7-6 vedou. Zelená, žlutá, 7-6. Pojď. 7-6. Super, já. Ivana! 6-7 teď, pohledu modrej. Potřebujeme body! Prezuj se, Švancik, prezuj se radšej. Ty koko, časovou rovnou body. Krapka dlouhá! Ty pičo! Jo, 7-7! 7-7! Až hned bude, kouk! Dej si to blíž k tomu. Pojď blíž. Hoši, ty vole, jdete. Jo, ne. 8-7 modrá vede. Krátká, dlouhá, pojď. Zase. Modrá a má žlutá. 8-7. Ne. Ty to zpracoval. Musí to přijmout. 8-7. 2, 8-7 vede modrá, má žlutá. Nepočítal jsem.
8-8! Lejna! No nic uvěte! 8-8! Jo, to jsem tady! Klidu! Roňa, zvem to na sebe! Roňa, z auto! Nestratíme! Roňa, zvem to na sebe! Hoči, máš! No Roňa, zbog! Dobře! Pomoz mi, pojď! Dobře, mám! Easy, guys! Ty ve, vy jste poserové! Ivan ještě ne... Jo, hoši! 8-8! Nebylo. Žlutá hraje. Modrá. Jeden. Osky, pojď vole, osky. Neboj se, pojď. Jo. Byl za, má zelená. Za co? 8-8. Hrál to, stál za lajnou. Stál za lajnou. Kričfaj, jeden. 8-8, hraj, jste šílený, vole. A jakou lajnou? Zase si klid, Bežo. Zase budu žrádla. Osm, protože byl balón, šel dobře, ale z jedný nepřijmul ta a dal ho vzduchem. Takže 8-8 hraje modrá. Modrá. Ne. Modrá. Modrá. Teď se já pískám. Jedem 8-8. 9-8! 9-8! Má žlutá, stál balón! Žlutá! A tady nestál! Ne, nestál! Bracho, žlutá, stál balón! 9-8, 9-8 modrá vede! Modrá! Klid! Hraj! Ale to nevadí, to není bod, ale. Ani tato, ty nám vzal balón. Jo, neboj se, narvi to. Hosti, what are you doing? Osa, posaď! Jo! Kejku 10 skápovaček, pať se prohoďte, jo? Rozlučí proti nám, ty vole, gymnasium. A on dostal tam, ale ty to budeš věn, já. Očičet!